A je nějaká otázka, kde se chceš tak jako natrénovat? Ne, cvičit? A zase. Dobrý. Ale takhle to musí být, že viděj, že to není hraný. Nadšenec jsem, ale neznalec. Ale to je jedno, říkej, co cítíš. No, cítím tak, no. Jdeme dál. Přátelé, kamarádi, v našem seriálu rozhovoru s Igorem Brezovarem, kde nám radí nebo říká svůj názor na různé vybavení a nebo motocyklová témata obecně, tak mám tady pro něho nachystanou tentokrát otázku. Igore, používáš mapu nebo navigaci? A proč, když cestuješ? To je krásná otázka. Já bych rád zdůraznil, že otázky jsem předem nevěděl a vždycky mě překvapí s něčím, ale tohle je krásná otázka. Neumím si představit dnes někam jet bez GPSky, protože do ní čumím furt, počítám kilometry, rychlosti, vzdálenosti, výškoměr strašně rád sleduju. Takže nedovedu si představit bez něj, byl bych nešťastný, kdyby mi chcípnul. Mimochodem používám ten starý, klasický 276 Garmin už 20 let a budu ho používat, dokud A používáš to, když jedeš v Česku, cesty, které znáš, tak jenom nebo... Furt. Jo? Já to ani nesundávám. Když času třeba nebo tak. Já to mám zamklý a to tam mám elektricky spojený. No dobře, ale když jedeš z Prahy do Jeseníku nebo do Šumperka nebo do Zlína, dám si tam Jeseníky, tam jasně, jo? Jasně. Dobře. Mimo minimálně hotel, penzion, kemp, cokoliv. Takže chci říct, velmi důležitý přístroj na mý cestě, jenže skvělý pomocník. Já vždycky mám sebou mapy. Protože když si plánuju cestu, já bych si neuměl plánovat s GPS-kou. Říkám, tohle je super pomocník, ale každý večer, když jsem na cestě, i s Martinem v Africe, mapa, ne plán, ale kudy jsme jeli, co nás čeká, co máme vidět. Já si dělám plán, protože tu cestu vedu, protože musíme vědět každý den, zhruba, co budeme dělat. I když jsem byl sám na cestě, jsem měl vždycky nějaký plán, kam jedu. Já jsem nejel jak ovce do Makedonie, ale chtěl jsem vidět různé zajímavosti, které člověk nesmí minout. No a ty ukáže mapa a ty víš, že máš do dalšího zajímavého bodu 350 km, ale ne po dálnici, ale po lesních cestách a víš, že dneska tam nedojedeš. No tak máš na to 2 dny třeba. Mapa je nezbytná. Mám doma skoro všechny mapy světa. Já to chápu tak, že ta mapa vlastně ti ukazuje takový ten celkový pohled na ten úsek té cesty. Přesně. Ty si v něm vybereš, kudy vlastně, kam bys chtěl jet, kam dojet a pak navigaci řekneš, doved mě tam k tomuhle bodu. Tak, jo? Tak, a ona už ti tak potom ukazuje ty... Jo, a někdy ji neposlechnu. Odbočím to je na tobě, samozřejmě. Po bočních ulicích schválně, když vidím, že existuje spojka a tak. Si pamatuju, když jsem plánoval zaljašky do Argentiny. To mám malý obyvák na to, že se mi tam všechny ty mapy vyšli a krásně ty to napoví, kudy pojedeš. Ale tohle mě strašně bavilo. Už já jsem chtěl být profesorem zeměpise, protože mě mapy vzrušovaly víc než Sex Contact magazín tehdy. Mm-hmm. No, vidíte to, přátelé, co všechno to motocestování přináší za zážitky. Tak. Igor se zamyslel. No, protože zazpomínal na starý dobrý čas. Bez map si nedovedu představit cestu. Jo, jasné. Ale jasné. Stejně bez kontakt magazínu. Jo, já si myslím, že to tak je v souvislostech všechno. Takže mapa i navigace. Oboje super kombinace. Není to žádná ostuda používat navigaci na motorce. Nevím proč. Jasné. Dobře, přátelé. Je to na vás, jak se budete vychovat, když budete cestovat. Igorův názor i vlastně můj znáte. Mějte se zatím hezky. Díky.